V samotném centru Kralup nad Vltavou na Komenského náměstí jsme navštívili kavárnu Expresso Longberry, kde byla provozovatelem kavárny panem Jiřím Lněničkou pořádána akce Staročeské máje jako připomínka májových tradic a pokus o jejich obnovení. Přímo pod stromy na náměstí k poslechu hráli pod vedením Radomíra Dvořáka kralupští žesťoví solisté ve složení dvou trumpet, lesního rohu, trombonu i bicích. Muzikanti skvěle a s nasazením vystřihli známé melodie jako New York, Santa Lucia či Mackie Messer v slow foxovém, valčíkovém i rychlejším rytmu. Hudbu si mohli vychutnat nejen hosté kavárny při posazení na nekuřácké terase, ale i všichni ostatní při prvomájové vycházce. O vzruch se postarala májová bouřka, která donutila umělce přerušit vystoupení pod širým nebem. Nikdo se však nenechal odradit a kulturní akce pokračovala v útulném interiéru kavárny, kde si přítomní mohli prožitek hudby obohatit vychutnáním dobré kávy či čokolády se sladkým občerstvením. Proč jste se rozhodli uspořádat tuto akci? Dnešní akce je zkouška o obnovení starých českých tradic, staročeský máje, kdy se stavěla majka, kdy lidi se bavili u plechové hudby nebo u nějaké hudby druhý a popíjeli u toho a byli veselí a byli rádi, že skončila zima a že přišlo jaro.